Ahoj, děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100. Početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 9, cvičení 1. Přečteme si zadání, vypočítejte. Než se pustíme do počítání, zopakujeme si tady názvy těch zkratek, názvy těch jednotek, abychom dokázali potom přečíst tady ty příklady. Jdeme na to, budu škrtat odleva doprava a vy říkejte, takže první kilogramy, hektolitry hodiny sekundy gramy litry minuty centimetry metry Znáte to? Všechno jste měli správně, výborně. Takže když počítáme příklad a máme zde jednotky, musíme to i s těmi jednotkami přečíst. 35 kg plus 7 kilogramů rovná se 42 kg. Nezapomeneme na jednotku. Tak ještě dál. 52 cm minus 4 cm. Tak, výsledek 48 čeho? Metrů? Ne, ne, centimetrů. Jednotka zapsána, 49 hektolitrů plus 5 hektolitrů rovná se 54 litrů. Aha, ne, ne, hektolitrů, byly tady hektolitry. No a ještě jeden příklad, 47 minut minus 8 minut rovná se, počkám, výsledek, 30, kolik? 9 hodin. Uh, uh, minut, minut. Tak, aby se mi to sem nějak vešlo. Tak trošku jsem přetáhal. Nevadí. Takže prosím vás při výpočtu dávat pozor na příklad, na správný výsledek, ale také, abychom tam měli i ty jednotky, které tam v příkladu jsou. A musí být stejné. Tak se do toho dejte.